to nejde technicky, nebázněte kluci. Uděláme jedno vystoupení a možná potom příště vzadu je hala na Štvanici, takže bychom udělali tam. Vašek se věnuje muzice asi, řekl bych, z vás tak jako nejvíc, protože co vím, tak Aleš ten pracuje v rádiu, Martin má bar. Mám bar, ale musím říct, že mám i rapovou desku, takže vystupuji jako rapper. Jasně, takže ještě k tomu rap. David, to jsme si říkali, David zdraví své kolegy, mimochodem máš tam ještě dojít na odpoledne dneska. Píšu, že jako odpověď pecka, ale no, že nestíhám, kluci. No, to se dá dělat. A Vašek se té muzice věnuje, že i do studia Evropy 2 dneska přišel s kytarou. Ano. Tak jenom znova se ptám, logicky, jestli třeba ty, Vašku, co by hudebník a i skladatel, jestli fakt neplánuješ, že by si napsal něco, jako mají ty Take That Single Patience a ta deska celá, jestli nebo jestli je to opravdu... Jako tak my jsme teď v takovém stádiu, že nevíme, jakoby, jestli točit novou desku, jestli má smysl dělat nový singly, že spíš jsme si řekli, že zahrajeme pár koncertů, respektive vlastně tyhle ty dva první, a že uvidíme, jestli nás to bude bavit a jestli budeme chtít dělat nějakou muziku dál. A kdyby to dál pokračovalo, tak určitě bych ty pecky napsal, není problém. Fakt jo. No. Tak já jsem jako mám jich šuplíku pár už. No, jako já to napíšu. No problém, ale já jsem taky chtěl dělat hudební kariéru, tak jestli tak mi dejí, tak 4 skladby do začátku. Víš, 4 stačí, tak. Tak stačí bychom potřebovali. Ale počkej, tak stačí. Máte Davida. David, no. Vidím, že je takový nějaký vyždímaný. On udělá troje dveře a udělá 4 texty před to. Za chvíli losujeme výlet za Take That. Wow. Jenom jsem chtěl říct, že je to vůbec poprvé, co jsou chlapci na Evropě 2. A ten návrat myslí vážně, což je nádherný úplně. Tam si hrozně fandí. A když se třeba i pátý, jako jste měli tehdy, tak já se připravím. Dobře, mám pár singlů. A je fakt, že malá podoba to by tam byla. No právě. No. Blondiáci. Obtlouslej blondiák, jako obtlouslej blondiák. Ahoj, tady skupina Lunatic a zdravíme všichni posluchače Evropy 2. Čau.